Nejde. Ty se zabiješ sám. Prej santo. No. Počkej, já se to vezmu na to, jo, na ten plac. Ty vole, tak jsi tady začal točit dokola. Co je bručo, ne? Netlaž mě se stovkou, ty vole. Ty jsi štěpnut, ty vole, to není možné. Bručo, ne, co chceš? Ale nic, taky mamka říkala, že budu platit 6,5 na bytě. 6? Jo, to je a kolik vyděláš měsíčně? 15. To je v pohodě. 9 máš na utratu, když si to vezmeš, tak 2000 na jídlo. No, takže první dvě výplaty lednička, pak další dvě výplaty pračka, pak další dvě výplaty nejspíš varná konvice a ostatní věci. Tak no, není to není. Proč a co děláš za práci, že máš tak málo? Dělníka. Nedělá dělníka. Dělníka nebo zedníka? Dělníka. Dělníka. Ale jedna směra v pohodě. Jak jako jedna směra? Ty máš pořád jednu a tu samou směru? Já mám ranil jenom. To je docela v pohodě. Pak máš celý odpoledne klid? Teda, no. No, prakticky celý den skoro. V podstatě jo. On dělá hrníčky. A baví tě to? Aspoň. Všechno, co se dá, rukavice, hrníčky, plastikové věci, co se dá, prostě, co nám dovezou, to uděláme. To je docela dobrý, ne, ale... Jo, je tam výhoda ta, že vlastně nejsi v jedné práci a neděláš pořád dokola to samé, protože to mě osobně nebaví, dělat pořád dokola to samé. Takže pořád máš pokaždé něco jiného, když něco... Každý týden máme úplně něco jiného. Tak to je docela dobrý, aspoň se nenudíš. No, akorát, můžete si tam třeba zapálit nebo tak něco? Akorát jediný problém, teda jediné, co mě nejvíce sere, jsou kuličky do aut. Aj. To mě fakt sere. Cože? Gumičky do aut. Gumičky? No, myslím těsnění a tak dále. No, teď už to dával. Čak, teď se mi to laglo. Ale my nemáme těsnění jako těsnění dveří, ale my máme víš, takové 59, malé těsnění, víš? Netlač, do píči, s tou E4-kou. Jseš fakt píča s tou E4-kou, no dostaň balans, ty kriple, jeď! Vlastně nedávno jsme zjistili, jaké, že to gumičky vlastně do aut jeď, děláme. Jeď, do píči. Tak víš, jak jsou... Santo u Škodovky nebo u nějakého, jak jsou ty koše na odpadky, co tam jsou, takový ten malinký no, košíček no. Na odpadky. No tak vím, děláme no. Tu gumičku, co se dává do toho košíčku, abys mohl jednoduše vytahovat ten koš a zase ho dávat zpátky. Dobré, co? A vlastně oni chtějí každý měsíc skoro 5000 protože oni to dávají do všech aut tady tuhle blbost, i když nedávají, to si musíš připlatit, ale vlastně to dostaneš pak. Cože, já jsem dal 60 Lewandowskýmu za 480? A on mě cinkl? A to máš co za tak? Defikár. Já. Proč on totiž nemá prachy pořád v tom vodku? Já jsem měl 3 miliony, teď jsem koupil Artino teďka. Teda ne Artino, já jsem koupil 34 miliony. Neprorazili jsme pancíř. Neprorazili se pancíř. Jo, trošku na prdu. A 65. Jo, už mě to nebaví, jak se to pořád laguje ten pojebaný server. 65 už povnitřili. A co když se laguje jenom tvůj internet? Kam já nevím, jestli to je internetem nebo ne, ale... Tondo. Au! Já si chci dodělat toho, co dřeva a půjdu hrát F6 kam, jemu to asi spadlo, protože